crow. Zakresli to ID. OK, a podívej se na to slovičko, co to je. Walk. Walk. Walked. Mm-hmm. Walked. Back to the pot. Aqui první zvuk. Stone in his beak. He put the stone in the pot. Jaký zvuk udělal ten kamínek? Plop. Plop. Ještě neobracej. Ještě jsi neotočila. Ještě jsi, víš, zpátky. Jsi přeskočila celou stránku. This. Co tu říká? A E se nečte. A jako v abecedě. Med. Made. The water in the pot come up a little. Way. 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 Voda se zvedla trošku, že? Tím kamínkem. Ty chytrá vrána, že? Clever. A co udělala vrána dál? Dal tam ještě jeden kamínek. Ještě jeden? A ještě jeden? Ještě jeden? A ještě jeden? Ne. Kolik jich tam dala? Dvě. Dva kamínky? No, dva. Tak si to přečteme, kolik jich tam bylo, jo? The water. Vlevo začne. The crow put some more stones into the pot. On one B one. One B one or one by one? By one. One by one. Jeden po druhém. One by one. Plop, plop, plop. Neotáčí. Neotáčí. Už si mu to vedáš, že?
Water came up in inside the pot, little by little. Te por aprender com one by one, já? Bye bye. Caminha. One. Little. One by one. Little. Caminha. Bye bye. A little by little. Yeah, what does it? Co se stalo nakonec? And then the crow, clever crow, had a drink of water.